Kurva Paavo. Hasta la vista, baby. Odletěl balíček ty pí. Jak jste by tady nechali dobrých sračkách, ty vole. Ty krávo, já jsem udělal popelníček. Ještě, že tady no Jonášek není. Ty vole, ty to přežiješ? On žádný. Tak to logické ne asi. Ne! Ne! Kope! Děkuji. To zvládlo a s tím to ti víc. A tady se na mě někdo hraje. Pokryl. Já jsem věděl, že budu tu. Já mám tady Pávu. Aha. A dostal jsem plameňák. Odešla mi věž. Popelníček. Kam mu treknul ve vodě? Tak se opravdu nejď, ne, vole. A jsem se utopil. Jonášku, vole. Ber to tam, vole. To je jediné, co mě na tom sere na tom novém roku. Tak mi hvězda vysvětlila za jezdy. Krátce, ty krát. Dobre, Juro, lodičky. Je tankový. A ty nejdeš se pozrieť na něho na stream? Taký je vysmětý. To jsi mi neměl dělat. 10 dní se nemodlí. No co? Hajzlik jedem. Pěkně. Takhle to bylo trošku přes čáru. Popelníček. Ty krát. No, tak tolik k Typový 5. 6.5 hours later. Bol tam. Ty kráso. Vole, Ne, já se nechci utopit do píče. Jako ne. Ne, kurva. No a jsem v hajzlu, vole. Vy jste se zase kochal, že jo, pane doktore? Pojď. Ty a už jsem má pepraný prst, už Jonášek taky. Ty kráso, Však Jonášku. Ale on dostal buff? Bundogu, pozor. Jo, aha. Jo. právě proto, že bych ji koupil, víš? Jo. Je to omezený. Je omezený a dostal buffík. Oj. Gymnastika, chlapci, som na zádech. Teda na tom. A few moments later. Či náhodou. Je, pirueta. Ty vole, a už som na zádech. Na streše. Gundogu, zase som sa vyvalil na tom hrbe. Pondiatovi. No, o ten zub. 3 days later. Opa! Nie! Ja som bambus. Panečku! Juj. Serus chrastík, serus, vítaj, Hervan Taper, tohy, čaute mladenci.
Počkaj, tu na tiež boli desi míny pri nejakom tom bunkri. No nevravím, že sú tu. Šľak ma strafil, ale ma trhlo. Jajajaj. A ja nemám žiadny obles. Ty kráso, ale som tomu dal teraz. Jajajajajajaj. Dobre, idem na cestu, hej? Juro môj. To si ty pri mne tady? No ja som stále v tom domku, jak sme boli. Teraz som pri vrátach. To ty strieľaš po mne? To si bol ty? Hej, ďakujem. Ty Hovorím, povedal, že si v domke. no že tu som v areáli, že idem ku vrátam. A trefil som tě? Áno, Hodně? nohu si mi rozsekal. Promiň. V pohodě, vylečíš sa? Jo. Iba pravú nohu si mi rozmrtkal. To počítaj, že som střílel s pistolkou. Ora shiri fare gere rebgat, hara shari firi mare rebgot.